Máme připravené teďka 26 hráčů, plus dva brankaři, máme tady jednoho Řeka na zkoušku na konce. Vypadá docela solidně po prvním tréninku a první trénink byl jako zahajovací, seznamovací, udělali jsme si mini turnaj mezi hráči teda. A odpoledne máme zápas s Hodoninem, s divizním mužstvem. V sobotu máme zase dvojzápas, ve středu máme zase dvojzápas a potom dvojzápas se středečním zúžíme ten kádr. Přibližně na 20 hráči plus brankaři. Během prázdnin a na konci prázdnin asi ještě o dva. Roman Sedláček se vrátil do SK Sigma Olomouc. S jakými pocity? Tak pocity dobrými, no tak vrátil jsem se tam, kde jsem vlastně prožil nejlepší léta fotbalový, takže uvidíme, ta nová práce určitě bude zajímavá a se na to těším. Trénoval jste už hodně mužstev, ale většinou to bylo v kategorii mužů. Bude ta práce nějak odlišná, když teď jde o starší dorostence? Tak určitě bude asi trošku jiná, ale těším se na to, protože tady ty kluky většinou znám, trénoval jsem i trošku ty útočníky, takže jsou to, dá se říct, velmi talentovaní kluci a na tu práci se těším, protože určitě ta kvalita bude vysoká jejich. Bude jenom na nich, jak prostě pochopit tu naši filozofii s Myšou a určitě se budou chtít zlepšovat, takže na tu práci se hodně těšíme.